Vánoce přicházejí po roce, já teď marně přemýšlím, po jak dlouhé době přišla do studia, do naší poradny ředitelka Totemu Vlasta Fajferlíková. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne, já taky nevím. Taky nevíte vy. Nevím. Teď mě to na poslední chvíli napadlo. Možná někdy na jaře. V každém případě vás tady ráda vidím, jenom dovysvětlím, že Totem je mezigenerační a dobrovolnické centrum, ale to naši posluchači asi velice dobře vědí. Tak paní ředitelko, máme za pár dní konec roku 2019. Předpokládám, respektive vím, že byl pro vás velmi hektický, velmi nabitý vším možným. Dá se to vůbec zrekapitulovat, těch 12 měsíců? No, asi celý těžko. No ty tři, ty by asi šly, protože i ty byly hodně, hodně vlastně nabité. Nebo víte, řekněte mi, co vás osobně, jako ředitelku Totemu, nejvíc potěšilo v tom roce, co se událo, co se povedlo, jestli to byla konference listopadová nebo něco jiného. No, to, co mě teď prostě běží hlavou, je třetí festival, což je přehlídka seniorských uměleckých aktivit, která vlastně proběhla začátkem října. Podařilo se nám pozvat a vlastně uhostit přes 200 seniorů z celé republiky a ze Slovenska. A byly to nádherné tři dny, které prostě byly plné zpívání, tančení, výstav. Měli jsme tři vernisáže, třeba 19 výtvarníků zapojených. Zúčastnili jsme se, nebo naši seniori se zúčastnili Basking festivalu, takže tři hodiny tančili u muzea. Bylo to fakt jako nádherné. A bylo to propojené vlastně i s dobrovolnictvím, protože postarat se o tak velkou skupinu lidí po tři dny, tak to bylo to chtělo vlastně hodně lidí. Hodně náročné. A to, co mě vlastně přišlo na tom úplně úžasné, protože my jsme měli ubytované na internátech a chtěli jsme, aby přišli do hezky upravených pokojů, takže nám pomáhali žáci a studenti základní a střední církevní školy. Zase nám to propojuje zase, no, že ty generace teď. A studentky z internátu na Karlovarské, takže jsme s nima společně povlíkali těch 200 postelí a bylo to úplně úžasné. Takže seniori zároveň mohli i zavzpomínat na svá studentská léta, když spali na internátu. Je to hezký, to se mi líbí. No a já jsem tady zmínila listopadovou konferenci. Ta byla 19. a ta také asi byla svým způsobem ojedinělá, víte? No já si myslím, myslím, že na tohle téma vlastně vize a trendy v seniorském dobrovolnictví, že ještě se v téhle republice nekonala, byla taky vlastně celostátní a zase pro mě bylo hodně zajímavé, že mezi těmi 70 účastníky byli studenti vyšších odborných škol, kteří budou po absolutoriu pracovat se seniory, zástupci organizací, který právě teď pracují se seniory a vlastně i naši seniori, dobrovolníci, zástupci těch různých dobrovolnických projektů, kterým jsem mohla teda face to face poděkovat a bylo to fakt jako taky jako velmi plodný, hodně námětů jsme získali, měli jsme velmi dobré hosty vlastně, takže to byla taky krásná akce. Teď je 19. prosince, vy vlastně zítra 20. pomyslně zamknete dveře Totemu, na Vánoce nefungujete, odpočíváte, máte na to nárok také. A odemykáte potom zase kdy? 6. ledna. S tím, že já si vlastně teď uvědomuji, že úplně jako, že nezamykáme, protože třeba naše senior kapela na Silvestra bude vystupovat v Domovince, takže centrum jako takové je teda zavřené, protože i ono si potřebuje odpočinout, ale my budeme samozřejmě pracovat administrace a uklízet a tak. Ale pro seniory začínáme, teď se opravuji 8. ledna. 8. ledna. Ale dnes ještě máte v podstatě, už řekla bych za pár minut, jednu akci. A sice předvánoční posezení a zpívání s totemovými soubory. Takže pokud se nemýlím, tak až vás tady propustím ze studia, tak jedete přímo tam. Jedu přímo tam. A to se koná kde? Koná se to v Bolevci. Bolevci, přímo. V Kazňovské. Hostem dnešního dopoledního pořadu Poradíme vám je ředitelka Totemu Vlasta Fajferlíková. My jsme trošku zhodnotili malinko ten rok, no ne úplně, ale nějaké ty hlavní projekty asi. Nicméně, ony to nebyly všechny hlavní projekty. Pojďme se věnovat seniorským dobrovolníkům, to je u vás taky velké téma. To je moje úplně srdeční téma. No, my máme velkou vlastně seniorskou dobrovolnickou základnu. Já teď dělám statistiky, takže se blížíme 150 vlastně dobrovolníků. Z řad seniorů. Seniorů. Máme 347 dobrovolníků a z toho je skoro 150 seniorů. To je úžasný. A co všechno vlastně dělají? Jak se mám představit tu jejich dobrovolnickou pomoc?
No, oni jsou právě úplně všestranní, jako od toho, že vedou různé kluby, mimo jiný i třeba takovou klubovou kavárnu nám vedou 3, 4 vlastně seniorské dobrovolnice, docházejí do různých vlastně zařízení tady v regionu, do nemocnic, do hospice, k dětem pracovat. Máme velké projekty vlastně Seniori seniorům, což jsou naše hudební a taneční uskupení, které jsou úžasné v tom, úžasní seniori v tom, že oni vlastně si hrajou muziku a dělají vlastně pro svoji radost a pak s tím vyjíždějí do těch seniorských zařízení, kde už jsou lidi, kteří si nemůžou za kulturou dojít. A my jsme to teda, děláme to už víc let a teď jsme to dali do takového balíčku a nazvali jsme ten projekt Seniori seniorům a oni ročně udělají třeba 50 vystoupení. Jo, a je to vlastně tohle, který úžasný, zpěvák nemá, populární. Úžasný dárek, který přivážejí do těch různých zařízení. Pak máme náhradní babičky, to je vlastně projekt, kdy propojujeme ženy 55+, které ještě nemají vnoučata nebo už mají odrostlá vnoučata a ještě pořád jako cítí potřebu být s malými dětmi a propojujeme rodiny, které třeba nemají tady babičku nebo babička je v plné kariéře. Takže to je taky takový krásný projekt, kam můžou seniorky teda zasáhnout. No a teď vlastně úplně od září realizujeme pohádkové babičky a to je propojování babiček a mateřský školek. Babičky tam chodí číst a jak se rozvíjí takhle ten vztah mezi... Máme i jednoho dědečka, teda to je čtecí potřeba dědeček. Říct, máme čtecího dědečka. Jak se rozvíjí ten vztah, tak ty mateřské školky a ty děti vlastně ještě chtějí i jiný typ vlastně vyprávění třeba, nebo byly naše babči péct s dětma vánoční cukroví, takže tam vlastně jako nastává taková symbioza, takový krásný život mezi tou babičkou a mezi tou třídou těch mateřských školek. Ta krásná věc. Nicméně přišel nám takový dotaz právě na toto téma. Mm-hmm. Ptá se paní Jana, proč musí mít takzvané čtecí babičky výpis z rejstříku trestů a dodává, to je absurdní. Tak co vy na to? Tak mně to nepřijde absurdní. Je to přijde logické, musím říct. Ne? Jednak teda ten projekt máme pod akreditací ministerstva vnitra, kde je vlastně výpis rejstříku trestu podmínkou v některých typech dobrovolnické činnosti a jednak je to vlastně bezpečí jak pro nás, pro organizaci, protože ta babička pak dochází sama a je sama vlastně jako v té školce a je to teda i bezpečí pro tu mateřskou školu. Je to prostě jistota toho, že člověk, který má čistý trestní rejstřík, tak asi se od něj nedají předpokládat nějaké nepravosti, které by dělat neměl. Víte, co když teď nás někdo poslouchá a chtěl by také být čtecí babička nebo čtecí dědeček. Ještě pořád přijímáte další dobrovolníky? Ještě pořád mají tolik práce u vás? Máme velký zájem ze stran školek. Máme i velký zájem ze stran seniorů jako dobrovolníků. Rádi otevíráme tu náruč, ale teď jsme trošičku jakoby v personálním presu, protože už máme vlastně 15 babiček a 15 mateřských školek a máme teď dárcovskou výzvu, protože vybíráme peníze na nějakého asistenta, který by pomohl ještě s těma dalšíma babičkama a mateřskýma školkama. Tak jako s organizací myslíte tedy, aby někdo pomohl? Ano, s koordinací, ano. Protože ta babička vlastně se musí připravit, ten koordinátor ji uvádí do té mateřské školky, máme klub pohádkových babiček, takže vlastně teď měli první setkání v pátek 13. My jsme začínali v září s tím projektem, takže po 3 měsících vlastně už máme 15 mateřských školek a 15 čtecích babiček a dědečka. Tak je to vlastně taková už velký balík práce, který vlastně ten koordinátor musí věnovat čas a energii. Takže řekněme teď, nechme to na chvilku spát do konce roku a potom až toho 8. se zase otevře. Tak. Od ledna už vlastně budeme přibírat jenom takového jako pomocníka, asistenta, takže určitě bude i pro další zájemce. Mm-hmm. Ředitelka Totemu Vlasta Fajfer-Líková ještě pár minut bude ve studiu, tak znovu, pokud byste chtěli nějaký dotaz položit nebo třeba jenom něco zmínit paní ředitelce, tak nám buď zavolejte, anebo napište SMSku. Já bych asi se chtěla určitě podívat teď trošku výhledově do toho roku 2020. Když jsme říkali, co vás potěšilo v roce 2019, tak bych ráda slyšela, na co se těšíte v roce 2020. No, my se těšíme. My vlastně jsme otevírali, nebo od roku 2016 připravovali a otevírali 2 nové pobočky na Nové Hospodě a na Doubravce a
Už fungují ty pobočky, ale my jsme v pronajatých prostorech, tu v Sokolovně, tu v knihovně, u Salesiánu jsme našli také azyl na Doubravce a na Nové hospodě v Sokolu. A teď vlastně se připravují nové prostory a ty bychom v tom příštím roce měli otevírat. Měli bychom, těšíme se, že je otevřeme. Asi dřív budeme otevírat Doubravku, protože tam už v Těšínské ulici, byla jsem se podívat teďko na kontrolním dnu, tak už ten domeček tak se nám hezky připravuje. Nebude tak velký jako v Kazimírovský, ale bude tam všechno tak, co potřebujeme. A na Nové hospodě už se začíná vlastně pracovat v prostřední ulici souběžně s nějakou rekonstrukcí bytu, tak se vlastně připravuje i takový prostor pro to komunitní centrum. A tam se těšíme, že třeba na podzim bychom mohli otevřít Těšínskou na jaře a tu prostřední na podzim. Držím palce, ať to dopadne. Na vašich stránkách jsem také ale zahlédla, že se těšíte i na nové vybavení. To by mělo být co a kde a kam? My jsme ukončili vlastně projekt před 14 dny, už nám ho i vyúčtovali, takže jsme dobře vlastně zúčtovali, žádné jsme neměli náklady, které by byly neuznatelné. A my jsme vlastně dokončovali tu rekonstrukci Kazimírovské, protože ne všechno se nám podařilo v roce 2012. Ještě jsme vlastně v roce 2015 dobudovávali výtah, tím se stal ten dům bezbariérový. A teď jsme dělali pergolu na terase, protože jak je na jižní stranu, tak byla vlastně nepoužitelná po většinu roku. A ještě jsme teda vybavovali různým nábytkem, na co nám nezbyly v tom roce 2012 finance. Takže velká radost a těšení se. Tak největší radost bylo, když to musíte předfinancovat, měli jsme půjčku u České spořitelny, pak to vlastně celé vyhodnotí, jestli jste to udělali dobře a dobře zúčtovali a pak vám teprve vlastně proplatí ty faktury. Tak obrovská vlastně ta krása, pocit byl, když to přišlo vlastně na ten náš účet a mohli jsme to vrátit. To mývám z výplatou každý měsíc. No, paní ředitelko, pomalu se budeme blížit ke konci. Co byste vašim seniorům chtěla vzkázat, když je ta možnost teď na konci roku? No, já bych jim chtěla popřát hlavně zdraví, aby si vždycky našli cestu tam, kde jim bude dobře, a když to bude v totemu, tak budu moc ráda, a aby se jim dobře dařilo. A nejenom seniorům. A vám přejeme pochopitelně krásné Vánoce. Gratuluju vám k tomu, že jste babičkou. Přeju, ať je všechno v pořádku. Hlavně zdraví, ono opravdu o nic jiného nejde. A ať se vám splní ty vaše totemové sny v příštím roce. Budu se na vás zase těšit. Mějte se moc hezky. Mým hostem byla ředitelka totemu Vlasta Fajfrolíková. Naslyšenou. Naslyšenou.